oni, ty sportovci v podstatě se vším souhlasí, když do toho sportovního prostředí vstupujou, že do toho klubu prostě chce, tak se lec, která formulka nebo odstaveček ve smlouvě snadno přehlídne. Ještě mi to podepiš, prosím tě. Pravidlo jedné. Stačí vám jedno auto, jeden dům, jedna přítelkyně. Si píchnul do vosího hnízda. Můj agent mi řekl, hele, jestli ještě někdy chceš hrát ve Španělsku, tak jim to promiň. Ten současný systém má ty sankce nastavený příliš přísně. Jsem přesvědčený o tom, že kdyby bylo kvalitnější vzdělávání, tak těch dopingových případů je daleko míň. A zažil jsem ve světě v tom Španělsku, že může ta smlouva být postavená fakt jako nikdy to neuděláš 50-50, ale takže je férová na obě strany. Právníci jsou jako atomová bomba. Všichni je mají, tak je máme taky, ale použít se nedají. Úspěch a ty peníze, co s tím přicházejí, to je jako všechno krásný, ale nakonec jako bez toho sportu, bez toho prožitku sportovního, by ty všechny věci byly jako úplně k ničemu. Milí diváci a posluchači našeho podcastu, chtěl bych vás přivítat u dalšího dílu a především bych chtěl poděkovat partnerům, mezi které patří Film Crew, Pro Club a Alpine Pro, bez kterých by tento díl nevznikl. Dneska se budeme zabývat tématem práva ve sportu a jsem moc rád, že přijali pozvání dva kamarádi, skvělí sportovci a právníci. A teďka zase řeším tu otázku, koho mám teda představit prvního, kdo je slavnější nebo starší nebo váženější, tak já začnu namátkou třeba u Honzy, abyste se mohli pohádat. Jsem uražený. Já vím, já jsem si to myslel. Tak vítám Honzu Exnera, bývalého právníka Českého olympijského výboru, zároveň taky ale vyučujícího na právnické fakultě, na fakultě tělesné výchovy a sportu, jenom okrajově už si říkal, viď? Ano, je to tak. Tvůj koníček, nebo mezi tvoje koníčky patří mimochodem taky problematika dopingu a spousta dalších věcí, o kterých dneska určitě budeme mluvit. Mm-hmm. Vedle něho Pavel Pumprla, bývalý... Počkej, ty jsi udělal oslý můstek dopingem ke mně, jo? Ne, protože no, to jsem nechtěl. No. To tak jinak, počkej, tak já skončím ještě. A já jsem chtěl říct, že doping není můj koníček, boj proti dopingu je můj koníček. Jo, takhle vidíš to, já si musím dávat pozor na pustu, a mě to, já s tím mám problémy, tak mi to odpuste. Takže boj proti dopingu. A dostaneme se potom i k nějakým záležitostem, ve kterých na tebe, Honzo, sázím, že budeš ponořený hluboko do problematiky a že nám řekneš věci, o kterých my ani netušíme. Vůbec se necítím pod tlakem. Já trošku to na tebe vyvíjím. No ale teďka snad už ten ostý můstek, teď se to snad hodí. Jo, tlak je dobrý. Takže vedle Honzy vítám Pavla Pumprlu, bývalého kapitána české basketbalové reprezentace. Dlouho si hrál ve Španělsku, španělskou ligu. Kromě toho teďka jsi manažerem basketbalové Slávie, pokud si pamatuju dobře, založil si spoustu zajímavých věcí, jako třeba hráčskou asociaci. Taky. A nebo vzdělávací platformu Athletes Pro. Je to tak? Jo, je to tak. Tak. Super. Takže máte oba dva spoustu věcí, co říct k právu ve sportu. A já jsem tady to téma, nebo my jsme se s tvůrci shodli na tom, že tady to téma je dobrý otevřít právě proto, že sportovci jsou mladí lidi, dělají ve volném čase to, co je baví a málo kdy přemýšlí nad tím, že vlastně sport je prošpikovaný právníma záležitostma a různý vztahy, které potom určují to fungování, jsou strašně důležitý. No a já se tak na začátek ještě potom, co jsem vás takhle dlouze představil, mluvám se za to, že jsem dlouhej, tak se vás zeptám, co je vlastně váš největší koníček a věci, které se s právem pojí, o kterých byste nejradši mluvili. Já mám nějaký tipy, ale chci to slyšet od vás, Honzo. A teď v rámci toho práva ve sportu nebo obecně? V rámci toho práva ve sportu, určitě. Za mě v rámci toho práva ve sportu je to ten boj proti dopingu. Jednak mě baví ta prevence, respektive považuji prevenci a vzdělávání za hrozně důležitý, za výrazně důležitější, než trestat sportovce drakonickýma sankcema. Takže se snažím i spolupracovat s antidopingovým výborem, vzdělávat jednak teda studenty na právnické fakultě, ale i ty sportovce, protože jsem přesvědčený o tom, že kdyby bylo kvalitnější vzdělávání, tak těch dopingových případů je daleko míň a tím pádem není potřeba řešit ani ty tresty za ten doping. No a z té druhé stránky mě to baví i v rámci advokacie, který se částečně věnuju. Konkrétně pomáhat sportovcům, kteří jsou obviněni z porušení antidopingových pravidel, ale nedělám to primárně, protože bych chtěl pomáhat podvodníkům, protože pokud někdo podvádí, tak si ten trest zaslouží. Jenom mám dlouhodobě ten názor, že ten současný systém má ty sankce nastavený příliš přísně.
že už za první prohřešek často likvidují sportovcům kariéry a tak by to podle mě být nemělo. Takže tam je tím mým cílem dosáhnout té sankce, která je spravedlivá, přiměřená, potrestá toho sportovce, ale zároveň jako dá případně druhou šanci ukázat, že se z té chyby poučil a chce sportovat bez dopingu. Hmm. Takže ten boj proti dopingu je takový jako můj asi největší koníček v rámci té práce. No to chápu, protože tam ta problematika je tak široká, tam je tolik skulinek a tolik prostoru pro to dopustit se nějakého justičního omylu a že to opravdu chce vysokou školu. No, ty máš doktorát, ne? Jo. No takže dobrý, předpoklady. A co u tebe? Ty jsi, Pavle, asi spíš v té praxi, jak manažer, tak i vlastně hráč profesionální, tak... Já bych nejvíc navázal na, jak Honza mluvil o tom vzdělávání, protože to je oblast mně blízká a vlastně, když jsem, ty jsi zmiňoval ten projekt Athletes Pro, tak ač teď je v mírné spánkové, v mírném spánkovém období, tak vlastně jeden z oblastí, kterých jsme se chtěli věnovat, bylo právě právo. Ale v takovým tom praktickým právě pro mladý sportovce, v tom praktickým pojetí, to znamená spousta z nich se setkává, podepisují různé smlouvy se sponzorama, s klubama a kolikrát neví vůbec, co podepisují, na jak dlouho, co tam je. Setkal jsem se s hroznýma případama, kdy jeden spoluhráč konkrétně říká, super, už mám podepsaný a říkám, jo, na jak dlouho, no to nevím. A říkám, no to není úplně jako praktický. A takže vlastně to je moje nejbližší oblast vzdělávání a to právo za mě je hrozně důležitý, protože málo kdy ten sportovec okolo sebe má takový tým, takový lidi, kteří by byli schopni mu v tom nějak fundovaně poradit. No tak se tohle můžeme odrazit. Co tak vlastně v rámci toho vzdělávání, který shodneme, že je hrozně důležitý pro sportovce, by mělo zaznít pro mladý sportovce, na co by si měli nejvíc dávat pozor, jaký jsou spíš jejich nejčastější chyby, protože i komise sportovců, který jsem kdysi působil, tak řešila důsledky nějakých takových rozhodnutí, nemoudrých nebo nevědomě něco podepsali. Tak to je asi základ, že jo, přečíst si smlouvu, kterou člověk podepisuje. No ale co dál, protože ono to není vždycky jednostranný, je to o nějakým vyjednávání, hlavně co se týče soukromého sektoru, dostaneme se potom na vztahy se svazem a tak, tam ten manévrovací prostor pro sportovce takovej není. Ale když teda hráči basketu anebo jiní sportovci řešejí ať už marketing, sponzory, další vztahy s trenérama, možná s klubem, na co si dá tak pozor, nebo kde dělají ty nejčastější chyby? Já bych si začal toho, že pokud nevím, tak se musím poradit dřív, než něco podepíšu, což jako zní úplně jako laická rada, ale kolikrát se na to zapomíná, protože člověk věří tomu klubu, nějak to podepisuje, říká, hele, oni mě tady chtějí, ještě mi řeknou, tak tuhle smlouvu mají všichni ostatní, no tak to prostě podepíšu. A pak jsou smlouvy, kde ten mladý hráč podepsal v 18 a měl smlouvu, která v případě, že mu navýšili o 10%, po konci každé sezóny plat, tak se ta smlouva automaticky prodlužovala. Uh-huh. To znamená, on podepsal za 8 tisíc v 18, v 19 bral 8 800 a dál už to asi nedopočítám, ale ani by se jako v nějakým vyšším věku a mohl tam být vlastně uvázaný na celý život. Říkám, a to pak, co on říká, a proč? On říká, no tak oni mi říkali, že tady takhle tu smlouvu mají všichni. No. Uh-huh. Říkám, jo, tak super. Takže vlastně jenom takový ta klasická poučka zpráva neznalost neomlouvá, taky v tomhle to je. To znamená, buď se musím sám vzdělávat zjistit, anebo si zajistit, že okolo mě bude někdo, kdo si to přečte. Ať už je to starší spoluhráč, to je asi úplně to nejbližší a řekne, že tam není jako úplně nějaká blbost. A nebo pak přes známýho někde právníka, někde fungují nějaký hráčské asociace, tak to je taky možný způsob, jak to udělat. A každopádně fakt jako mít tam nějaký čas na rozmysl, protože logicky ten klub bude tlačit, protože ta smlouva je postavená výhodněji pro něj. Takže jsou to fakt takový jako hloupý rady. Mně to připomíná jednu věc, kde jsem viděl záběr z nějakých seminářů pro hráče NFL, který se teda netýkali úplně práva. Vím, že tam i na právo měli jenom takovou suvku z jiného sektoru, kde jsem pochopil, od jakého základu je někdy potřeba jít, tak to bylo o tom, jak mají zacházet s financema, že dostávají velký peníze na začátek. Oni říkali, zavedem si úplně jednoduché pravidlo jedné. Stačí vám jedno auto, jeden dům, jedna přítelkyně. Jo, tohle stačí. Asi člověk jako řekne, počkej, to fakt jako, ne, fakt takhle jako od takového základu musíš jít, takže i tady. A má to ve smlouvě? To je dobrá otázka. Nechám to na tebe, Honzo, ty půjdeš asi do jiné hloubky, než bych šel já. Ne, souhlas. Já si totiž myslím, že to je o nějakým jako úvodním nastavení mysli toho sportovce. Jo, vnímám to tak, že když se s těma sportovcema potkávám, tak jejich primárním cílem je sportovat.
Jo? Já chci mít možnost trénovat, já chci mít možnost závodit, já chci být vlastně připravený v den D podat ten nejlepší výkon a nechci řešit různý jako právní, daňový a další povinnosti, které jsou kolem mě. Jo? A já si myslím, že vlastně jako k tomu, aby si ten sportovec ty povinnosti kolem pohlídal, není potřeba za stolik. Jo? Nikdo nechce po sportovcích, aby si četli zákony, aby studovali judikaturu. Jo? To je naše práce. A já bych šel možná až tak daleko, že bych řekl, že ani nikdo nechce po těch sportovcích a ani to jako neočekává, že třeba v rámci toho dopingu, že budou znát dopodrobná celý světový antidopingový kodex, včetně všech poznámek pod čarou. I ta VADA to říká, že to po těch sportovcích jako nemůže chtít. Jo? Ale ty sportovci prostě musí mít kolem sebe někoho, kdo jim s tím pomůže. Jo? Myslím si, že ten sportovec by neměl přemýšlet jako jenom o tom svým sportovním výkonu, ale i to, o tom vlastně jako koho a co by měl mít kolem sebe. Jo, a souhlasím s Pavlem, že to nemusí být advokát nebo právník, ale může to být někdo jiný, kdo s tím má určitou zkušenost. A kdo třeba řekne, hele, tohle je v pohodě. A když to není v pohodě, tak pojďme za někým, kdo už tomu rozumí. To bohatě stačí vlastně. Jak se říká, právníci jsou drahí, viď, ale žádný právník je ještě dražší. No, jasně. Jo, oni právníci jako občas drahí jsou, ale když pak se díváš na ty spory, které jsou úplně zbytečný. Ale to si začal s to dobře, no, protože ono opravdu cílem toho sportovce je dělat to, co ho baví ve volném čase. Být dobré, že jo, závodit, soutěžit. No a to okolo si už tak jako moc lidi neuvědomujou a to ani nejenom sportovci, že jo, i mnohem starší, tak když je tomu člověku 18 nebo 20, tak prostě a ještě k tomu je ve vyjednávací pozici, v uvozovkách ve vyjednávací pozici, že do toho klubu prostě chce, tak se jako lec, která formulka nebo odstaveček ve smlouvě snadno přehlídne a pak to může znamenat nějaký problémy, tak ono bohatě stačí jenom, když ti sportovci o tom vědí. Tak to je dobrý základ. Tak přečtěte si smlouvu. To je dobrý. K tomu jsme se chtěli dostat v podstatě. Jo, a já si myslím, jako, že to není jenom o tom sportovci, jo? Ale je to i o těch lidech kolem něho. Jo? Ať už součástí toho týmu bude trenér, fyzioterapeut, právník, kdokoliv, kdo tomu sportovci řekne, hele, nemusíš studovat tohleto všechno, ale pojďme si říct, tady jsou tyhle ty tři základní body, které jsou v té smlouvě důležitý. Jo? Je to za tebe OK, není to za tebe OK. A trochu tomu sportovci připomenout, hele, mysli i na tohle, jo? Protože to všechno pak povede k tomu, že sportovec bude mít všechny ty věci kolem vyřešený a bude se moct v den D soustředit na ten sportovní výkon. A k tomu by měla ta snaha podle mě směřovat. No. Naprostý souhlas, no ale Pavle, ta praxe, dost často se stane, že i některé svazy po polovině sezóny jedou na nějaký závody, mají uzavřenou nominaci sportovců a zjistí, že některý z nich nemají podepsanou smlouvu, tak jim na letišti dávají takhle podepsat. Ještě mi to podepiš, prosím tě, aby to měli všechno, aby to mělo všechno ty náležitosti, protože ty lidi, o kterých si Honzo mluvil a ke kterým se možná dostaneme, jak to vlastně v praxi reálně funguje, tak jsou nedostatkový zboží. A každý by se nám líbilo, kdyby jsme na všechno měli někoho, nebo jakýkoliv problém by nastal, kdyby jsme věděli, na koho se obrátit. Dost často se to neděje a proto to někdy vede k těm potížím. Tak jak to v basketu funguje v klubech, tak tam to je všechno na čas vždycky dopředu a teďka tě netlačím do žádných kontroverzních vyjádření. No není, mě tam hlavně z pozice hráče a teď se to tím, že to mám čerstvě za sebou tu pozici hráče, do té manažerské jsem tak nějak plynule vplul, tak se snažím zachovávat to, nebo respektive pracovat hodně na tom, co vím, že mi vadilo jako hráči, což zejména byla jednostrannost těch smluv, proto vlastně vznikla tehdy i ta hráčská asociace, kdy jsem si říkal, teď to přece není možný, že to takhle je. A zažil jsem ve světě v tom Španělsku, že může ta smlouva být postavená, fakt jako nikdy to neuděláš 50-50, ale takže je férová na obě strany. Protože už jenom třeba soupis práv a povinností hráče a práv a povinností klubu, tak většinou ten hráč to měl až jako po písmenka U, V, dvojité V a povinnosti klubu byly 2-3. Zajistit tréninkové prostředí a vybavení maximálně, tak říkám, to už úplně není fér. A pak se to týkalo takových věcí, jako že často se podepisovalo, že vlastně podpisem smlouvy předáváš všechny osobnostní práva, to znamená, může jich využívat klub jakkoliv chce, může tě dát na jakýkoliv jako billboard reklamu s jakýmkoliv sponzorem, nikdo to nic neřešil, jo, protože těch sponzorů třeba individuálních bylo minimálně, ten basket zase není tak známej tady v tomhle. No a pak, když třeba za mnou přišel nějaký sponzor, ještě předtím, než jsem s tím měl zkušenost, individuální, říkám, aha, já se asi musím poradit s klubem, se zeptal, klub říká, ne.
A nic s tím vlastně jako neuděláš. No. To znamená, jako fakt, tak jako jenom, co, k čemu si člověk dojde praxí, naštěstí jsem jako velký průšvih neměl, jako nestálo mě to žádný miliony, takže jako jsem z toho úplně debreče, říkám, no nic, dobrý, jedem dál, ale fakt se tam jako objevovalo jednotlivý takhle. Takže u té praxe mě nejvíc vadí, že když jsem narazil na to, že se to dělá vědomě. Jo. Někdy ten klub to jako udělá, protože prostě takhle to, jakou smlouvu dostali, tak takovou podepisou, sami tomu nerozumí, ale pak vlastně ta morální pohled na to, jako když to ten klub udělá schválně, si uváže toho mladého kluka, dá mu to, protože ví, že si to nepřečte, ví, že mu to nedojde. Tak s tím spíš mám problém. No jasně, a takže se podařilo letos, když si říkal, že jste přispěli k lepšímu, že opravdu ta asociace má nějaký vliv na to vznění smluv, ať už sportovec, klub, anebo třeba svaz, kluby a tak dále. Tak to je dobrá zpráva. Myslím, že nejvíc na to měla vliv lenost. To znamená, když já jsem aktivně ve spolupráci s právničkou udělal vzor smlouvy, jak by mohla vypadat, tak si to několik klubů přebralo, protože dobrý, už to nemusíme řešit, máme tady tenhle jako standard, byli s tím docela v pohodě. Pak jsem přemluvil několik zkušenějších hráčů, ať si prosadí tuhle smlouvu, protože pak už se může říct, už to tady má tady tenhle hráč, ti měli tu vyjednávací pozici lepší než ten mladý kluk. A pak si to pár vzalo, protože velmi často s tím pomáhají agenti, to znamená, pak si to vzalo pár agentů, říkají, dobrý, my tohle budeme, lehce si to upravíme, budeme to používat. Takže ten standard se trošku zvedl a ono to pak jako s každou další jako podepsanou smlouvou, tak toho jako hnusu, který je dole, tak naštěstí ubývá. No takže se to vyplatí, se o to prostě snažit. No tak dobrý, a teďka, když bychom se šli na začátek úplně, teď jsme rozebrali konkrétní věc, čím se vlastně řídí právo ve sportu nebo sportovní právo u nás, případně v zahraničí? Máme zákon o sportu, zatím neexistuje. Zatím ne. Zatím ne, ale já věřím, že existovat bude. Jako když se bavíme o právu ve sportu, já bych to rozdělil v podstatě na dvě kategorie. Jo? První jsou ty sportovní pravidla. Jo, když začneme u stanov těch sportovních spolků, jdem do těch vnitřních předpisů, potom jdem do pravidel hry, jo, kdy už se bavíme o tom, že hraje teda ten fotbal 11 proti 11 s určitým míčem. Ale to jsou všechno vlastně jako vnitřní pravidla, jo, který si nějakým způsobem ta sportovní organizace nastaví sama. Ta druhá oblast je ale to běžný, klasický právo, který známe. Jo. Sport je specifický, má svoji autonomii, může si vytvářet vlastní pravidla, ale nesmíme zapomínat na to, že sport je pořád součástí naší společnosti a sportovní organizace pořád musí respektovat zákony, mezinárodní smlouvy, právo Evropské unie a tak dále. Takže ta autonomie má nějaký hranice. Ta autonomie má nějaký hranice a samozřejmě je to o neustálém boji, o neustálý snaze ty hranice posunovat. Ty sportovní organizace chtějí tu hranici posunout co nejdál, co nejvíc si toho chceme upravit sami a tím pádem nám do toho co nejméně kecejte, milý státe, milá Evropská unie, milý OSN, milý Mezinárodní olympijský výbor a tak dále. Na druhou stranu prostě ty limity tam jsou a my je musíme respektovat, protože jinak potom přijde nějaký soud a řekne, no ale vy to děláte úplně špatně a dělejte to jinak. No vidíš, a proč se na to ptám? Protože často jsem slyšel, když byly nějaký spory právní, takže to skončilo na tom, že v normálním občanskoprávním sporu by ta osoba neměla problém, obstála by, ale v případě sportovce to bylo mnohem horší, protože oni, ty sportovci v podstatě se vším souhlasí, když do toho sportovního prostředí vstupují a souhlasí s tím, že se prostě nechají vlastně sledovat antidopingovými asociacemi, souhlasí s tím, že si s nima ty svazy a kluby budou dělat téměř, co chtějí, když to v té smlouvě podepíšou. Souhlasí s tím, že když teda soutěžejí na akci nějaký mezinárodní federace, která má určitý pravidla, takže vlastně je budou dodržovat, ačkoliv si to třeba ani v té angličtině všichni nepřečetli. Málo který sportovec zná pravidla svého sportu, mimochodem, dokonale. To základní jo, ale úplně všechno to nezná skoro nikdo. Takže tady ten problém jako mi připadá zajímavý, že tam je rozdíl, no? Že v podstatě sportovec si nemá tolik možností stěžovat. Jo, je nejenom zajímavý, ale je to jádro vlastně jako veškerých sportovně právních vztahů, protože vem si to, že když se teďka přihlásíme na jakýkoliv organizovaný závod, jo, tak tím, že vstoupím na tu palubovku nebo skočím do té vody, tak na sebe beru ty podmínky. Tak v té chvíli uzavírám tu smlouvu. Já nemusím nic podepisovat.
Ale prostě jsem se účastnil, tím pádem vlastně jsem přistoupil na ty podmínky. Jo, a je to něco, co řeší sportovní organizace, ale nejenom sportovní organizace. Je to něco, co už se dostalo i k vysokým evropským soudům. Jo, mě napadá teďka, že to řešil i třeba Evropský soud pro lidský práva ve věci německý rychlobruslařky Claudie Pechstein, nebo teďka v červenci naposledy v případě atletky Caster Semenya, kdy i ten Evropský soud pro lidský práva říká, ten souhlas, který ten sportovec vyjadřuje s těma pravidlama, není svobodný. Protože on nemá žádnou jinou možnost. Hmm. Pokud chce dělat to, v čem je v životě nejlepší a to, co skutečně umí, a to je ten sport, tak nemá jinou možnost, než přistoupit na ty pravidla sportovní, antidopingový a tak dále. Ale ty soudy se to pak snaží vyvažovat jako právě tím, že na tu autonomii těch sportovních organizací kladou nějaký limity. Jo, že v případě té Claudie Pechstein říkají, OK, ona neměla jinou možnost, tím pádem ten souhlas není svobodný. A o čem tam to bylo? Celý, já si to pamatuju, ale... Jádro byl doping. Antidoping. Mhm. Ale to, co řešil Evropský soud pro lidský práva, byla nezávislost a nestrannost KASu, rozhodčího soudu pro sport v Lausanne, jo, který má taky svoji autonomii. Že rozhodování sporů ve sportu je vlastně jako samostatná oblast, o které bychom se mohli bavit. Ale ten soud jenom říká, hele, ale právě proto, že ten souhlas není svobodný, tak vy jako ten KAS... Jste sice autonomní a to je super, že máme specializovaný orgán na řešení sportovních sporů, ale vy taky jako musíte respektovat tu Evropskou úmluvu o lidských právech a všechny ty další právní věci, protože my nemůžeme připustit, aby prostě sportovci tím jedním okamžikem, kdy souhlasí s těma pravidlama, přišli po veškerou právní ochranu, to by to nefungovalo. Hmm. A u sportovců, u basketbalistů, když jsme mluvili o té asociaci hráčské, tak kromě teda nějakého tlaku na lepší smlouvy, tak se tam museli určitě řešit někdy nějaký spory jako jinýho rázu, třeba nějaký sportovci museli mít nebo sportovkyně pocit, že jsou třeba šikanovaný nebo zneužívaný nebo že třeba nemají takovej prostor v mužstvu nebo v tom týmu, jaký by si zasloužili. A jak se řeší tohle, protože to je dost citlivý, většinou je na to jeden šéftrenér nebo nějaký poradní tým v rámci klubu. A ty sportovci zase takový prostor nemají a může se tam stávat, že někdo, přestože má dobrou výkonnost, tak třeba nebude preferovaný a tak. Dá se tohle řešit jinak než právně, protože to je až poslední možnost. Pak už se to všechno, ty vztahy rozbije, že to už není možné. Vlastně tohohle typu jsem nikdy nic neřešil. Tam je ten mezistupeň většinou, ne úplně u těch nejmladších hráčů, ale ty si úplně na to nehraní, kolikrát nestěžují, tak tam je ten mezistupeň toho agenta, co znamená jako proč nehraju, řeším s agentem, agent to potom řeší s klubem. Znamená vesměs většinu problémů, který jsme řešili, se týkali toho, že hráči nedostávali zaplaceno včas a bylo tam delší zpoždění, takže to se řešilo. A tak, jak popisoval Honza, tak v českém prostředí je arbitráž, která je pod basketbalovou federací, takže většina případů šla tam a bez problémů se vyřešila a všechno se domluvilo. Jednu nestandardní věc, na kterou jsem si vzpomněl až teď, kterou jsem řešil, bylo, že mi volal jeden zrovna mladý hráč, že kromě toho, že je teda v A týmu, tak i v B týmu, v nižší soutěži, no a tam, když jezdí na zápasy, tak jezdí takým minibusem, abych se jich tam 10 vlezlo, takže dva jezdí v kufru. Tak jsem zavolal šéfovi toho klubu, zeptal jsem se, jestli je úplný magor. On řekl proč, tak jsem mu to vysvětlil. On říkal, dobrý, my už to dělat nebudeme. Hmm. Takže tam jsme vyřešili sport tímhle způsobem, protože to jsem si říkal, to přece ani není možný. Jako, teď to je jako vhodné o hubu, ale o život. Takže to naštěstí nedošlo tak daleko, že jsme to museli nějak řešit. Pak mi potvrdili kluci, že už teda nejezdí, že berou druhý auto. To je docela, no, tak to je super, ale to je zrovna docela jasná věc. Je, to, jakoby, kapánek, no. Tam, když na to upozorníš, tak oni to teda budou řešit. To není zas tak sporná věc. No, jsou jako věci, kde ty názory budou rozdílný. A může to pak narušovat ty vztahy. Proto, když se bavíme o právu, tak je taky důležitý zohledňovat, v jakém prostředí se to řeší. Většinou na těch menších svazech nebo v rámci těch sportovních prostředí se všichni znají někdy i 10, 15, 20 let. A řešit nějaký spory není tak jednoduchý jako vůči někomu úplně cizímu, jako když prostě zákazník nakoupí špatný produkt a pak to reklamuje, jak to je něco úplně jiného, než když prostě se dohaduje svěřenec trenér nebo svěřenec sportovec, funkcionář a znají se 15-20 let a někdy s tím jedna nebo druhá strana, většinou teda ty sportovci, který tahají za kratší konec, ani nepřijde. Mně ještě teda přijde, napadlo mě v okamžiku, kdy Pavel popisoval ten příklad, že si myslím, že je to taky o nějakým jako obecným respektu vůči pravidlům jako takovým,
který teda v České republice podle mě není takovej, jako je třeba v některých jako západních zemích. Jo? Že my jsme mistři světa v obcházení pravidel. Jo? Myslím, že COVID nám to krásně ukázal. Jo, že nechci tady teďka diskutovat o tom, jak byly vládní opatření rozumný nebo nerozumný, ale prostě byly nějak nastavený. A my hledáme jako různé cesty kolem, jak si napíšem čestné prohlášení, abychom mohli jet do toho jiného okresu, jako na ten výlet. Jo, a mně přijde, že... Nebo já jsem v té chvíli, když tady byl jako nejhorší COVID, letěl do Švédska, kde mají jenom formu doporučení a řeknou, noste roušky, když půjdete k doktorovi. Jo. Automaticky. Každý to respektuje. Nikoho ani nenapadne, že by ty pravidla obcházel. Jo? A mně trochu přijde, že v rámci toho sportu to u nás funguje jako velmi podobně. Že tak jako razíme tu českou cestu, že hlavně, abychom teda byli jako v tom sportu dobrý a dosáhli těch výsledků a že tam jsou nějaký ty pravidla, které bychom měli dodržovat, no tak jako jo a vyhodnotíme si sami, jestli jsou rozumný a nejsou rozumný a když ne, tak je dodržovat nebudem. Jo, že je to v nějakým jako obecným respektu k těm pravidlům, ale nakonec jako i ten problém, který jsi zmiňoval, to, že vždycky je to o tom, že v tom vztahu smluvním, kde by sice měli být jako oba si rovní, tak vždycky je jeden rovnější. No, jo? Ve sportu většinou. Klub, svaz a tak dále. To tak není, no. No, Vida, a teďka, když se teda bavíme o těch pravidlech, tak já u nich zůstanu, že to je složitý. Ty jsi hrál ve Španělsku, kde určitě jako... Je to jinak než u nás, je to pořád sice v Evropě, ale zase to bude jinak než v Americe a tak dále. A teďka, kdo má navrch? Protože když je člověk členem třeba basketbalové federace mezinárodní, tak tam má nějaký pravidla. Ta basketbalová federace je členem Mezinárodního olympijského výboru, který má nějaké svoje pravidla. Pak teda jsme na území Evropské unie, ale na území Španělska, jako ty Čech si zase mohl mít jakoby jiný očekávání. A tak dále, jak se asi nedá očekávat, že budeš perfektně znát jako španělský právní systém a tak dále. Honzo, ty si říkal, že se potom rozhoduje v rámci toho sportovního prostředí, jsou to nějaký rozhodčí komise a tak dále, v rámci těch organizací. No ale kdo tam teda vlastně má navrh, když ty jako Čech podepíšeš smlouvu ve Španělsku v rámci basketbalové federace a teďka budeš řešit nějaký spor ohledně toho, jaký jsi měl očekávání, co se ti tam pak nakonec stalo, jaká byla praxe versus ta teorie, to, co bylo na papíře, tak kdo vlastně rozhoduje? Je to jasně daný, nebo to je případ od případu? Zažil jsi něco takového? Zažil jsem pár situací, vzpomínám si na jednu, kdy před koncem mojí první sezóny ve Španělsku jsme postoupili do play-off poprvé v historii klubu, který byl relativně menší, ne nějak extrémně úspěšný, ale tohle pro něj tehdy byl velký úspěch a předtím, než jsme hráli zrovna s druhou okolností s Realem Madrid první kolo toho play-off, tak byli ve sporu tamní hráčská asociace s tamní federací anebo tou organizací, která organizovala tu nejvyšší soutěž. A šlo tam právě o podmínky kolektivní smlouvy a řekli nám, že nemůžeme nastoupit do zápasu. A já jsem si říkal, kdo může, kdo nemůže. A tam bylo to zajímavé, jak to pro každého bylo trošku jiný. To znamená, nemohli nastoupit Španělé a hráči z Evropské unie. Takže mě se týkalo to, že nemůžu nastoupit. Ale junioři, na ty se to nevztahovalo a nevztahovalo se to na hráče z Ameriky. Protože nepodléhali právě právu Evropské unie, to znamená, můžou hrát Američani a mladí hráči. V tom zápase naštěstí se to urovnalo, do zápasu jsme nastoupili a to byla jako celoligová stávka, takže neodehrálo by se žádný z těch zápasů playoff. Takže to pro mě bylo takový jako první upozornění, že pro každého jsou ty podmínky trošku jiný, že třeba fakt jako kluci Američani, kterých jsme pár měli v té šatně, tak říkali, tak my nebudeme hrát sami, teď to bude jako prostě, to přece nedává smysl. Tak to bylo jedno. A pak jsem měl vlastně druhý problém, jediný takový, když jsem zažil, myslím, že jsem měl docela štěstí, a to bylo v jiném španělském klubu, kde jsem odcházel a měli nějaké zpoždění, co se týkalo plateb, a měl jsem tam ve smlouvě podepsané nějaké sankce za pozdní zaplacení. To znamená, jsme jim to spočítali s těma úrokama a poslali jsme, a oni řekli, ne, my ti pošlem jako tu výplatu, ale ty jako úroky z prodlení ti nepošlem. Říkám, jak? To je to ve smlouvě, jak jako nepošlem? Nakonec to dopadlo tak, že můj agent mi řekl, hele, jestli ještě někdy chceš hrát ve Španělsku, tak jim to promiň. Víš, že vlastně jako takový jako absolutní tak, říkám, dobrý, já dostanu to, co dostanu, a někteří jako neměli ani to štěstí, i když jako se jednalo docela o zajímavou částku i z těch úroků, a on, no, jako fakt ne, radši ne, protože tam pak si to všichni řeknou, hele, on je jako i nepříjemný a tohle, a tak jako říkám, tak proč se to v té smlouvě podepisuje? Že to fakt je jako jenom na papíře, nic to neznamená, a jestli pak řekneš takhle mezi sebou, hele, tak to necháme být. No to je právě ten konflikt jakoby, toho práva a té reality, o kterém jsme mluvili.
A potom mě ještě zajímá teda, když mám nějaký problém, nebo ne já, nebo kdokoliv jiný, bude mít problém v České republice a požene to vejš, tak... Kam vejš? No, požene to do zahraničí třeba, tak bude nějaký problém tady v České republice, v rámci českého prostředí, nějakého svazu, třeba sportovec, trenér, něco takového. A teďka kam on se může odvolat? Tak může to zkoušet na svazu, tam většinou neuspěje, nebo se mu ani nechce, protože to je citlivý. Tak zažil jsem několikrát v komisi sportovců, že se obraceli lidi na komisi sportovců a chtěli propojit s ombudsmanem Českého olympijského výboru, aby do toho nějakým způsobem zasáhnul. On má omezené možnosti, on může doporučit něco nebo říct ty, ale finální slovo má zase ten svaz. No tak se to potom dá hnát jakoby do zahraničí, třeba do toho Švýcarska. Tam už je zase jakoby jiný právo. Jak tohle to funguje, že zase tam se musí řídit švýcarským právem. A pak jsou tam pravidla toho Mezinárodního olympijského výboru, což je zase jako ještě daleko vejš, než je třeba nějaká ta konkrétní situace v rámci svazu. Tak jak se tohle dá řešit? Protože zase každý malej problém se nebude řešit prostě v Lozán. Že? Jaký mají ty sportovci reální možnosti, kromě toho, že teda dají světu vědět, aby na ně všichni potom byli naštvaní, že udělali ostudu? Hrozně rád bych teďka tady napsal nějakou obecnou kuchařku a nakreslil ten strom, že když budeš mít tenhle ten problém, tak budeš dělat přesně tohleto, ale ono to tak úplně nefunguje. Jo? A vždycky se to posuzuje případ od případu, protože ty jako sportovec, který bude mít nějaký takovýhle problém, máš jako vždycky nějakou volbu. Jo? Obecně v rámci sportovního prostředí se snažíme řešit ty konflikty v rámci toho sportu, to znamená těma různýma rozhodčíma komisema, náš Národní rozhodčí soud pro sport nebo ten KAS v případě nějakých mezinárodních věcí. Jo, ale vedle toho funguje ten systém těch obecných soudů a tak dále. A hrozně moc záleží na tom, jako čeho se to týká, ten spor. Jo, když budeš mít nějaký disciplinární problém, tak to budou řešit ty disciplinárky, ty rozhodčí komise, bude to spíš tou sportovní cestou. Ale pokud to bude problém ze smlouvy, tak taky záleží, co je v té smlouvě napsané. V té smlouvě může být napsaný, že to řeší nějaký speciální rozhodčí orgán, v té smlouvě může být napsaný, že to řeší nějaký soud. Ale já si myslím, že vlastně je to vždycky na začátku o tom si zjistit, jaký máš možnosti, případně se i poradit s někým, kdo tomu rozumí, protože různý ty cesty, a ty jich občas můžeš zvolit víc, mají různý důsledky. Jo, když půjdeš cestou těch obecných soudů, tak můžeš možná počítat s tím, že se ti dostane třeba vyšší ochrany tvých práv než u těch sportovních orgánů, ale zas musíš počítat s tím, že to bude trvat dlouho. Jo, a že někdo může v rámci toho podat předběžnou otázku do Lucemburku a bude to řešit soudní dvůr EU a ten než ti to vrátí, tak to bude trvat zase dlouho. Jo, ty sportovní orgány to asi vyřeší rychlejc, ale je otázka, jestli teda jako garantují ty tvoje práva. No, takže jako obecně říct, dělejte tohle, je složitý. Obecně bych řekl, poraď se s někým, kdo ti řekne, že tahle ta cesta má tyhle ty výhody a nevýhody. Tady jsou tyhle ty možnosti. Zvaž to, jak to chceš udělat. Jo, a potom se rozhodni. A v konečném důsledku jako taky záleží samozřejmě na tom, že jo, kolik máš času, kolik máš peněz, jo, jak moc chceš sportovat. Protože když ty půjdeš proti těm sportovním organizacím a naštveš je, tak oni mají možnosti, jak ti zamezit v tom sportování. Jo, a nakonec je to o té vymahatelnosti těch pravidel. Jo, my jsme si tady bavíme o tom, že něco máš ve smlouvě a něco je napsané v těch sportovních pravidlech, ale nakonec vlastně jako ustoupíš, protože na tu mistrovství světa, na tu olympiádu vlastně chceš jet. A tak se nějak jako dohodneš. Jo, a ono, já bych chtěl jako hrozně moc říct, že všechny spory vyřešíme tím, že striktně dodržíme všechny pravidla a pak nám to nějaký orgán rozhodne. Ale to se týká možná 10% těch sporů. Všechny ostatní se jako nějak dohodnou, sejdeme se jako někde ve prostřed, kde jsme oba s tím jakž tak spokojení a jdeme dál a tváříme se, že se nic nestalo. No, Pavle, podpis reprezentační smlouvy nebo případně s olympijským výborem, když se jede na olympiádu, jaká je možnost si to číst a případně číst určitě, ale jaká je možnost to potom o tom vyjednávat? To, co říkal teďka Honza, že vlastně ten sportovec tam chce ustoupit. A jsi teďka manažer Slavie, tak musíš tady s těma institucema nějakým způsobem taky fungovat. Tak je běžný, že se vyjednává o těch smlouvách, o tom obsahu, anebo to je rarita spíš? Dá se, když je tam rozumný člověk, kdo za tím stojí. My jsme vlastně až
ke konci mé repre kariéry, kdy to začalo být jako fakt zajímavý a ta reprezentace začala někoho zajímat, tak se přistupovalo k podpisu nějakých smluv tam. Ale tím, že vlastně já jako kapitán, ale spoustu hráčů se znalo s Mirkem Janstou, který byl a vlastně doteď je prezidentem basketbalové federace, tak musím říct, že většinou to bylo rozumný, ale když se řeklo, hele, tohle prostě jako tohle nám nedává smysl, tohle jako strašně omezuje, jak on říká, jo, hele, a to bylo většinou, co se týkalo Tomáše Satoranského, hele, tam to pojďme vyřešit individuálně, protože prostě ať se mu to nepere s nějakýma jeho sponzorskýma smlouvama, takže nebyl problém se domluvit, takže tam jsem vlastně nenarazil na problém. No tak super, no tak, protože to je člověk s právnickým vzděláním, tak k tomu má asi blízko, ale je pravda, že výraznější osobnosti v těch daných sportech mají úplně jinou vyjednávací pozici než ti ostatní a proto nejenom v médiích, ale v tom prostředí, ve kterém se pohybujeme, tak pak jako zaslechneme o tom, že nějaká hvězda si jakoby dupla, že chce do smlouvy něco jiného a byl to problém, jakoby, který řešili média. A najednou z těch sportovců byli třeba byli vykreslený jako lidi, jako primadony, který si vymýšleli, zatímco všichni ostatní musí souhlasit. Tak já myslím, že o Ester jsme slyšeli všichni. Jako, teď mě to napadlo. O tom nevím, neznám pozadí, kromě toho, co se vlastně jako mluví, ale člověk si řekne, jako pak vlastně naši top sportovci jako nejsou až tak úplně naši, jako, protože vlastně ty podmínky tady na to nemají. A to jako nebudem ukazovat jenom na ní, ale jako zaslechl člověk o více do těch a nevím, jaký to má řešení. Ano, jako nemůžeš být rovný a rovnější, tak jak jsi říkal, ale přece jenom pokud potřebuje ty top podmínky, aby se vyrovnal té světové špičce, a jsme nějakým způsobem schopni se dohodnout, tak by to zase mělo mít nebo být umožněno nějak individualizovat. A ono pak jako některý média, ať už Ester nebo jiný jako silný sportovce z hlediska té vyjednávací pozice, jako sice vykreslují jako primadony, ale ono to pro ně opravdu není jednoduchý. Protože to, co je tvým cílem jako sportovce, nebo předpokládám, že Ester teda v tom, co dělá, tak chce být nejlepší na světě. A když chci být nejlepší na světě, tak musím mít dobrý podmínky a ty mi dají moje sponzoři. Cítím, že mi je třeba úplně negarantuje svaz, ale zároveň já zase potřebuji ten svaz, aby mě přihlašoval do těch světových pohárů a tak dále. To znamená, já musím najít nějaký ten kompromis. Jo? A v tomhle případě asi nějaká vyjednávací pozice existuje, protože Ester dobře ví, že bez svazu se teda nebude účastnit světových pohárů, mistrovství světa, olympiády, že ji tam nikdo nenominuje. Na druhou stranu svaz samozřejmě jako nechce přijít o hvězdu, jako je Ester Ledecká, aby pak, nedej bože, zvažovala, že bude závodit radši jako třeba za jinou zemi, kde jí ty podmínky jako vytvořej. Jo? I takový jako úvahy jsem v těch médiích zaznamenal. Takže ono to je nakonec jako o tom, co zmiňoval Pavel. Zkusit se dohodnout a vymyslet takový systém, který teda jako vyhoví všem. Jo? Že Ester pochopí, hele, potřebuju svaz, je to dobrý, a svaz pochopí, musíme se s tý Ester vyjít nějak vstříc, nastavit ty podmínky. A zrovna vyjednávání těch sponzorských smluv, že jo, kdy sportovec má nějaký sponzory, svaz má nějaký sponzory, olympijský výbor má nějaký sponzory, mezinárodní olympijský výbor má nějaký sponzory, tak to je vlastně asi jedna z nejzajímavějších jako kaus nebo příkladů toho, kdy musíš nějaký ten kompromis najít. Jestli chceš jít na olympiádu. Kompromisu je nutno. A nebo tu Coca-Colu odděláš. Chceš Cristiano. Přelepíš něčím. No ale to je zrovna, to je fakt, to je taky docela zajímavá právní záležitost, protože to člověk často ani nemůže ovlivnit, jaký všechny značky a který všechny sponzoři se na kterých akcích třeba objeví, přestože sportovec má podepsáno někde něco jiného. A nelze to úplně zajistit a můžou se objevit lidi, kterým to bude vadit. Naprosto si to dovedu představit velice snadno. A ty spory se řeší, takže kompromis je asi nutný od každého trošku, no, na všech stranách ideálně. A když jsi mluvil o systému, že se musí najít nějaký systém plný kompromisu, tak jaký to teda je? Ten podcast se jmenuje Svoboda sportu, tak nechci vám to podsouvat. To ale... se jmenuje po tobě, ne? Ne, to já nevím, to je s malým se, asi nevím. Já jsem to udělal v podcastové aplikaci, tam to bylo s velkým se. No, tak jsem si říkal jako David Svoboda sportu. Jo, je, tak to ne, to by ne. Bylo moc takový moc nabubřelý, takhle to snad myšlení nebylo. Ne, jako co se týká toho systému, zase, jako já bych hrozně rád teďka tady jako namaloval, nakreslil jeden systém, kde to bude prostě fungovat a ten kompromis tam bude. Jo? Ale mám dojem, že vlastně jako k tomu kompromisu nás právě jako trošku tlačí. Z jedné strany ty sportovní organizace a z druhé strany ty soudy.
Jo, a myslím, že to sponzorství na olympiádě je krásný příklad. Jo, kdy Mezinárodní olympijský výbor nastaví pravidlo 40, který teda řekne prostě, pokud vy máte svého osobního sponzora, který je v kleši s nějakým partnerem Mezinárodního olympijského výboru, tak prostě na to období té olympiády se s ním musíte dohodnout nějak jinak, nesmí tu vaši kampaň tak jako intenzivně propagovat. Jo. Ale na druhou stranu to je samozřejmě nějaké omezení těch práv těch sportovců a nejdřív se ozve nějaký národní soutěžní úřad, protože to je protihospodářský soutěži, potom se ozve Evropská komise, potom se ozve nějaký soud a tím pádem vlastně, a to je si myslím, že hezky vidět, protože před několika lety ještě olympiáda v Pyeongchangu, tak to provedlo 40. Bylo pro ty sportovce nastavený výrazně přísnějc, než jak bylo nastavený potom jako v Tokiu, v Pekingu a na dalších olympiádách. No a to není výsledek ničeho jiného, než toho, že prostě ty soudy a ta Evropská komise ten Mezinárodní olympijský výbor tlačí. A Mezinárodní olympijský výbor si prostě nemůže dovolit, že mu Evropská komise řekne, vaše rozhodnutí je proti soutěžní a v rámci Evropské unie ho nebudeme aplikovat. Takže je to o tom, že jak jsme se bavili o té autonomii. Ten Mezinárodní olympijský výbor se jí snaží rozpínat, ty ostatní orgány mu nastavují nějaký ty limity a pak se teda potkáme jako ve prostřed a jsme všichni relativně spokojeni. Teď jsme se dostali do financování sportu vlastně částečně, ale to taky má s právem co dělat jako manažer, o tom budeš vědět svý. No ale rozdíl v různých sportovních odvětvích je rozdíl v různých zemích, kde je třeba různá státní podpora, jsou soukromé sektory různým způsobem angažované, různou měrou. No a když se vytvoří jedno pravidlo 40 nebo jakýkoliv další pravidlo s tímhle související pro všechny, tak to může dost výrazně ovlivňovat výchozí pozici různých lidí všude na světě. A někdo prostě na těch sponzorech je opravdu závislý a změna takových předpisů nebo pravidel ho ovlivní přímo. A v jiných zemích, těch socialističtějších, kde ta státní podpora sportovců je obrovská ve srovnání s naší, tak to vlastně nemusí vůbec trápit. No, tak jak to máte v basketu? A tam si myslím, že naštěstí je tak jako každý rád za každého sponzora, že se to tak jako moc nemlátí, to, na co se naráží, tak je akorát to, co zmiňoval Honza, to znamená, jsou nějací sponzoři, který má basketbalová federace, tím pádem nejvyšší basketbalová soutěž a jelikož teď třeba se jmenuje nejvyšší basketbalová soutěž podle generálního sponzora Kooperativa NBL, tak logicky klub nemůže mít pojišťovnu jako svého sponzora. To znamená, je tam nějaké jako vyrovnávání, trošku tě to omezuje, ale zase zároveň díky přínosům od těch sponzorů, který má celá soutěž, tak zase jde do těch klubů nějaký přínos od tama. Takže je to taky o určitým kompromisu toho, kde to najít, ale zase se nebavíš jako v 10-milionových, 100-milionových částkách na to, aby tam byly z toho nějaký velký spory. Zatím jsem jako nenarazil na to, že by byl jako nějaký problém se něčem domluvit. Takže hierarchie tam nějaká je. A teď mě napadlo jenom plnění. Když třeba ten sponzor nějakého klubu nebude trvat na tom, že bude jeho značka někde vidět na dresu nebo kdekoliv na hřišti, tak je to možný, že by podporoval ten klub a třeba to plnění probíhalo úplně jiným způsobem ve spolupráci třeba s těma hráčem nebo nějakým jiným způsobem, který by neukazoval tu značku nikde, nebyla by viditelná. To je podle práva možný u vás, máte to tak? Vlastně neřešil jsem podobnou situaci, ale zatím, co mám zkušenosti, tak se vlastně vždycky dalo nějakým způsobem domluvit, že vlastně jak tam ta přístupnost je a že svaz federace chápe, že ty kluby hledají peníze, kde můžou a že jako každá koruna dobrá, takže pokud to vloženě není v nějakým jako viditelným sporu s těma hlavníma partnerama, tak se vždycky zatím dalo domluvit. Hmm. Já mám pocit, že to, co říkal Pavel, je vlastně jako hezká ilustrace toho, jak to funguje v Evropě, kdy ten sport stojí na nějaký jako pyramidový struktuře. Jo? Trošku jinak je to v Americe. Jo, NHL, NBA, to jsou prostě jako samostatný profesionální soutěže. Ale u nás máme prostě jako pyramidovou strukturu. Na vrcholku máš teda třeba Mezinárodní olympijský výbor, pod ním máš tu FIBU, pod ním máš ten český svaz, pak ty český kluby, jo, a tak dále, jo, který vlastně musí vždycky jako respektovat ty nařízení těch vyšších pater té pyramidy. Jo, ale zase musí se jako tam najít nějaký ten jako rozumný kompromis. Ale je to něco, co je uznávaný i z hlediska třeba těch soudů. Jo, myslím, že významný teďka bude rozhodnutí soudního dvora ve věci fotbalové superligy, jo, který dnes, když je 15. prosince, tak je naplánovaný vyhlášení toho rozsudku na příští čtvrtek.
Takže uvidíme, jak to stihnem, když tak si to můžou posluchači dočíst. Jo, ale který teda jako v podstatě navrhuje říct, že ano, tahle ta pyramidová struktura je správná, protože jinak by ten sport nemohl fungovat. On někdo ty pravidla musí nastavit, někdo je musí respektovat, ale zase teda musíme myslet na to, že i ten jako sportovec nebo klub máš nějaký jako další práva. No a co se týče rozhodování těch všech možných disciplinárních komisí, řízení, rozhodčích a tak, tak nefunguje to někdy trochu jako inkvizice. Je to obrovská výhoda toho, že to běží rychle. To sportovci potřebujeme všichni. No a teďka, jak jsme mluvili o tom, že sportovní prostředí, ty jsi si dal takhle ruce teďka, že se o tom nechceš bavit. Neber to tak, ne, ale ty vztahy tam jsou úzký dost často v rámci těch sportů. Hmm. A lidi se mezi sebou znají a mají nějaký vztahy, někdy uší, někdy naopak, je to na nože. A může to být tady těma věcma ovlivněný. Tak jaká je zase ta praxe? Já furt otravuju s tou praxí, ale na papíře vypadá všechno hezky. Papír snese všechno a vlastně i všechny ty etické komise, to prostě, když si člověk čte, to je nádhera. To prostě si říká člověk, to tam bych chtěl žít. No a pak ve skutečnosti ve finále oni ty etické komise, jakkoliv to mají hezky okecaný, že dělají dobré věci a myšlenky jsou úžasné, tak pak vlastně spíš zakazujou a nějakým způsobem někoho omezujou. A nějakým způsobem buď rozhodují samostatně, anebo doporučují někomu, aby rozhodl nějakým způsobem. A tam už to zase bude právničina, ne? Jako veškerý lidský fungování, jako i sport je o vztazích nakonec. Jo? Máš pravdu, že papír snese všechno a já jsem si ty ruce takhle založil, ne protože bych o tom nechtěl mluvit, ale protože si píchnul do vosího hnízda. Jo? Já si dneska myslím a vnímám to i v té praxi, že problém není často v tom, že jak jsou nastaveny ty pravidla, ale jaký je ten proces. Jo, jak se to vymáhá, jak se respektují ty práva. Jo, ten doping, o kterém jsme mluvili, je samozřejmě jako specifický. Že jo? Ten funguje na té striktní odpovědnosti, že když máš pozitivní nález na nějakou nespecifikovanou látku, že jo, steroidy, tak musíš prokazovat ty, že nebral ten doping, který jako úmyslně. Ale to je jako specifická oblast. Ale máš pravdu, že nakonec to o těch vztazích je. Protože ty pravidla jsou nějak napsané, občas jsou napsané hrozně krásně, jo, ale ono do toho vstupuje jako hrozně moc aspektů. Jo. Ty jako sportovec přijdeš s tím, že máš nějaké svoje práva, z druhé strany přijde ten svaz, jo. Pak jsou tam nějaký tři lidi, který o tom mají rozhodnout. A teď je otázka vlastně, jako, kdo ty lidi nominoval. Jo. Dlouhodobě zaznívá to, že třeba ten KAS ve Švýcarsku jde spíš jako na ruku těm sportovním organizacím, než těm sportovcům, protože je financovaný do značné míry Mezinárodním olympijským výborem, protože hlavně ty sportovní organizace tam nominují ty rozhodce. Málo z těch 420 rozhodců, kteří tam jsou nominovaný ze strany sportovců. A máme tady jako několik rozhodnutí, které říkají, že ten KAS jako je nezávislý a nestranný a že zaručuje ten spravedlivý proces. Jo, ale pak je samozřejmě jako otázka, jako jak to funguje v praxi. A zase, ono, my jsme se o tom už trošku bavili, ale spoustu věcí se zahájí a nějak to řízení probíhá a máš tam nějaký ty procesní záruky, ale spoustu řízení taky nedoběhne, protože se během té doby nějak ty lidi dohodnou a zase jde o ty vztahy. Jo, že ten sportovec vidí, že toho nedosáhne, ale už se blíží ta olympiáda, tak já se radši nějak dohodnu, ten spor ukončím, protože na tu olympiádu chci jet. O tom jde jako primárně. Jo. A občas ty práva teda jsou spíš na tom papíře, než v té praxi. Tak teď jsem si vzpomněl na další hlášku, že, jak se to říká, abych to nesplet, že právníci jsou jako atomová bomba. Všichni je mají, tak je máme taky, ale použít se nedají. Tak to jsem v životě neslyšel. No, vidíš, tak to jsem rád. To jsem rád, že jsem tě obohatil jako právník. A já jsem myslel, že všechny vtipy a hlášky o právnicích už znám. A to je v podstatě jakoby shrnutí toho, co jsi říkal. Že vlastně jakoby no, na všechno jsou pravidla. Jsou jako super nabitý právníci, jsou špičkoví, že, ale ve skutečnosti na konci dne se potřebuješ dohodnout a vyřešit ty vztahy. A jakmile to někdo odpálí, tak se to boří všechno a vlastně jsou všichni poražený. Že? Takže... Můžeme myslet, jak tuhle poučku modifikovat, protože ono nakonec, jako kdybys chtěl a kdyby ti záleželo primárně na tom, že chceš, aby se dodržely všechny pravidla, tak můžeš. Ale možná tě to bude stát, pravděpodobně tě to bude stát hodně času, hodně peněz, hodně energie a v hodně případech taky tvojí sportovní kariéru. A zkažený vztahy. A zkažený vztahy. Jo, což si pak musíš rozmyslet, co chceš teda primárně. No.
Byl jsi toho, Pavle, někdy svědkem za svou kariéru? No vlastně až do teďka, ještě jako manažer. Čeho? Čeho, že se to nevyplatilo, že někdo odpálil atomovku a pak už to nešlo vzít zpátky. A i když měl třeba pravdu a byl v úvozovkách v právu, jakoby na první pohled, takže se to třeba nevyplatilo a možná, kdyby měl druhou možnost, takže by to neudělal, čímž nikoho nechci navádět. Jo, no spíš jsem se setkal s hodně těch případů, kdy jako říkali, jo, pojďme, dotáhneme to prostě až k nejvyššímu a jako podrtíme ten klub a ať nehrají a tohle. A nakonec to vždycky bylo, ale jo, a teď oni to nějak zaplatí, takže jako vždycky jako ty vztahy zvítězily. Ale já si pak říkám, celou dobu jsem si říkal, mám pocit, jak strašně se všude a ani ne na té profesionální úrovni, někdy i v tom jako poloprofesionálním amatérském sportu vidíš, že kdyby se fakt hrálo o zlatý prase. Říkám, co tady řešíte? Fakt někde na lokální úrovni řešíš něco, že jako já si říkám, ty, to není možný, tak je to o tom sportu, nebo je to o těch penězích? Jo, ty peníze u toho profi tam v tom pozadí jsou logicky a potřebuješ je, že bez nich to na té top úrovni nejde, ale jako o čem to je primárně? A to je jako o tom být, když se bavíš, a kolikrát jsme tady zmínili prostě olympiádu. Jo, a nikdo není bláhový, že to je jak za dob před 100, nevím, 20 lety, že to je o čistotě duše a jenom se tam jako přijít vyblbnout a jako zasoutěžit si. Je tam mnoho zájmu, no. No, ale vlastně strašně moc, že to jako tu čistotu, že to do toho trošku jako zasahuje, protože nejlíbí sportovci, a tím se vracím úplně na začátek, bylo fajn, kdyby jako od toho byli, říká se, že jsou v bublině, ale prostě nejsou v tomhle smyslu. Tam se prostě dostane strašně moc věcí tady z toho. Kdyby jsi fakt mohl a bylo to jenom o tom sportu, to by bylo tak krásný. No to jo, no tak, ale je pravda, že někdy i ten poloprofesionální nebo hobby sport tak je jako daleko vyhrocenější než ten profesionální. To, když se podíváš, jak chodíme po těch sportovištích, tam si kámoši jdou zahrát tenis. Ty se tam pohádají do krve normálně, to je neuvěřitelné. No to máš u toho dětského sportu, no. Když jako děti sportují a jdou a někdy slyšíš rodiče a řvou na rozočí u 8-letých, 9-letých kluků. Říkám, co děláte? Říkám, nechte je hrát, nechte je bejt, nechte ty rozhodčí dělat. Tady to dělají za 50 korun a za párek vám odpískají ten zápas a ještě po sobě mají nechat řvát. To jako jsme trošku uskočili z práva, ale je to s tou morálkou a s tím prostředím strašně spojené. Já myslím, že jsme neuskočili. To s tím souvisí. No, jo, a to jsou ty emoce. Jo, a to je něco, co všichni na tom sportu milujeme, ale taky je to něco, co potom jako vede k takovýmhle věcem. Jo, všichni chceme vidět jako naše nejlepší sportovce, jak vyhrávají světové medaile, protože my se díky tomu cítíme víc jako Češi. Jo, já vím, že to Nagano už bylo dlouho a mluví se o tom, že žijem pořád jenom Naganem, ale do značné míry jo, protože prostě jako jaká jiná společenská činnost semkne tolik lidí prostě jako na Staromáku a slavíme a máme tam ty vlajky. Jo, to je skvělý. No ale pak jsou ty emoce jako na té druhé straně. Já se přiznám, že jsem v jednu dobu zvažoval, že bych dělal hokejového rozhodčího, protože mě baví bruslit, ale už jsem teda jako starý na to, abych hrál hokej na nějaký lepší úrovni. Takže bych dělal rozhodčího, protože to je takový vlastně jako právník na ledě. Jo? No jo. Ale můj bratránek hraje hokej na poměrně vysoký úrovni, já se na něj jako občas chodím dívat. No a tam prostě jako ten rozhodčí to fakt nemá jednoduchý, protože to je jediný člověk na hřišti, který se nikdy nikomu nezavděčí. Jo? A tam na něj hřvou a ty emoce, no a pak to se ale jako prolíná i s tím právem, jo? Protože ty spory taky jako jsou emocionální a my teďka, když trošku vyhovíme tomu sportovci v tomhle ohledu, no tak ale jakoby zas přijdem o svý ego a o svoji moc. Jo? A no, takže ono to všechno souvisí se vším, no. No tak já jsem se na závěr chtěl ještě zeptat, jaký byste měli tip nebo nějakou radu třeba pro mladý sportovce, nebo i pro ty starý vlastně. Na co si tak jako dát pozor, co je nejcitlivější nebo nejnebezpečnější podcenit a aby se měli pokud možno dobře. No tak my už jsme to trochu otevřeli, ale kdybyste měli, Pavle, kdybyste měl vybrat jednu věc, kterou by si doporučil každému sportovci ohledně práva ve sportu, na kterou by určitě neměl nikdy zapomenout, napadne tě něco na první dobrou, nemusí to být hluboký. Nemusí to být hluboký. A tě netrápím, no, je to tam fakt. Mně naskakují teď hrozně myšlenky okolo toho ega, že ono je na jednu stranu ve sportu potřeba, protože bez něj prostě nebudeš dobrý, protože to ego souvisí s tou soutěživostí, ale jsou situace, kdy bychom měli jako fakt to ego nechat, jak mi tady kabát trošku za dveřma, a říct si, ať už seš
člen jednoho týmu, tak podřídit to trošku tomu týmovému egu a ať ho tam trošku použít, ale i tady v těch sporech, tak si jako někdy říct a fakt to zkousnout a ať jde o pár tisícovek nebo o něco, tak si prostě říct, no, co to jako a trošku to jako ego umět potláčet, tak to vlastně mně přijde nejlepší tip, jako to znamená myslet ho, vědět, že ho jako umím použít, ale umět s ním pracovat, jako kdy jsou ty dobré chvíle, kdy jako fakt ten spor vůbec za to nestojí a že ty vztahy nakonec nebudou důležitější než to pomyslný zlatý prase. Souhlas. Já si myslím, že bychom měli víc myslet na to, jako proč ten sport děláme, ne? Nebo o čem ten sport je. A to je ten sport jako takovej. Jo? Že ten úspěch a ty peníze, co s tím přicházejí, to je jako všechno krásný. Ale nakonec jako bez toho sportu, bez toho prožitku sportovního, by ty všechny věci byly jako úplně k ničemu. Takže souhlasím a možná bych ještě jako dodal vlastně to, co říkal Pavel úplně na začátku. Jo? Když stojím před podpisem smlouvy, nebo nějakým jiným právním problémem a nejsem si jistý, že to zvládnu sám, tak se zeptám. Jo? Zeptám se někoho, kdo tomu rozumí, zeptám se někoho staršího, kdo mi poradí, nasměruje. Jo? Dneska mají sportovci i institucionalizovaný zástupce, jako jsou různý komise sportovců a tak dále. Jo? Ale lidi kolem, všichni lidi v tom týmu, jo? Zeptejte se, protože ta prevence, to předcházení problémům je prostě daleko lepší, než pak ty složitý právní spory řešit. Tak super, tak já to můžu shrnout. Tak zapomenout na ego, i když máš pravdu, tak třeba mlčet v zájmu zachování vztahu a nějaký dobrý nálady a vzdělávání a opatrnost. A máme to všechno, když to. My jsme si tady hodinu povídali. Úplně zbytečně. To se stříháme. Já jsem nekoukal na hodinky. Mně přišlo, že jsme tady 20 minut. Zhruba to tak mohlo klidně být, no. Pavle, Honzo, ještě jednou vám moc a moc děkuju za to, že jste si udělali čas, že jste přišli sdílet svoje poznatky, zkušenosti, zážitky ze sportu a zpráva ve sportu. Přeju vám šťastný olympijský rok 2024, ať se vám daří. No a mám pro vás dáreček. Doufám, že vám to bude. A musím se natáhnout. Ještě s Honzou pracujeme, aby jsme se kvalifikovali do Paříže. No, přesně tak. Čím si vymýšlíme sport. Já jdu plavat odpoledne. Dostanete od nás trička pěkný. Tady je XL-ko, to by mohlo basketákový bejt. Děkuji. Jsi M-kovej nebo L-kovej? Já jsem asi spíš L-kovej. L-kovej? L-ko podle mě nemáme. L-ko nemáme. No, tak já zhubnu do M-ka. Počkej. Tak já ti dám M-ko a pak najdu L-ko. Děkuji. Jo. Dobře. A budeš svítit u toho plavu. No. To teda. Děkuju vám moc ještě jednou a vám, diváci, posluchači, děkuju taky za pozornost a mějte se krásně.